Tramvajová trať na Modřany je poměrně jednotvárná. Po většinu doby vede podél Vltavy, podél cyklostezky, podél dvouproudé silnice pro auta, je oddělená od provozu a tudíž poměrně rychlá. Ale opravdu je tak jednotvárná, jak se může zdát? První a nejstarší úsek od severu, z Vítoně na Podolí, skýtá po dlouhou dobu nepřekonatelnou překážku, totiž Vyšehradskou skálu, kterou se podařilo probourat jen díky ochotě památkářů před 120 lety a také šikovnosti architektů, kteří vzhled tunelu dokázali připodobnit středověkému Vyšehradu. Do té doby se okolo skály muselo jezdit přívozem, stejně jako se zde jezdí doteď při Výlukách, naposledy v roce 2008. Od tehdejšího konce trati, v místech dodnes dochované smyčky Podolská vodárna, tedy pokračujeme dále proti směru řeky. Trať se chlubí ovšem stále vysokým věkem. Na rozdíl od současné dvouproudé silnice pamatuje i trasování o ulici vedle z počátku provozu, zřízení smyčky dvorce, které si stále nejsem schopen vysvětlit a patrně toho nejsou schopni ani současní cestující tramvají, když je pokaždé kvůli zastaralým výhybkám o minutu zdržuje. A nakonec trať ani nezapomene na stavbu velkého barandovského mostu, díky čemuž se konečně dostala za silnice na samostatné těleso. A tak to pokračuje zase až skoro na konec. Úrovňové křížení se semafory potká nejprve na vjezdu do smyčky nádraží Braník, která by se snad mohla jmenovat nádraží už jen díky velkolepému uspořádání kolejí a nástupišť, a ne díky skutečné přítomnosti vlakového nádraží Braník. A dál potká trať silnici až po 7 kilometrech, za zastávkou Čechova čtvrť, kde potom chvilku využívá střední pás dvouproudovky a dále pokračuje podél Modřanské rokle až na konečnou sídliště Modřany. Ale zpět k 7-kilometrovému úseku bez jakéhokoliv přerušení silnicí. Asi by vás nenapadlo, jak moc je tato vlastnost jedinečná. Svou délkou více než dvojnásobně překonává trať na Barandov. A díky této jedinečnosti je opravdu možné mluvit o tomto úseku jako o rychlodráze. Tramvaj zde nezdržuje vůbec nic. Nikdy se tedy nestane, že by musela mezi zastávkami zpomalovat a navíc jsou některé zastávky na znamení a někde může jet tramvaj i 60. Ne, že by tato skvělá vlastnost nebyla kompenzována nevýhodami. Cestující jistě netěší jízda neustálým klesáním a stoupáním a údržbáře trati jistě netěší složitý přístup ke kolejím zvenku jen pomocí několika propustků v jinak poctivě vrostlém křoví nebo skleněných protihlukových stěnách. Ale když si uvědomíme, kolik musela tahle horská dráha stát peněz, no jsem rád, že nás už to dnes netrápí a můžeme si jen v rychlé 17, nebo třeba 2, 3 a 21 jízdu vychutnávat. A doufám, že jsem vás přesvědčil, že Modřanská trať jednotvárná ani trochu není.